přehrává startovní pole, tak bylo odstartováno. Ani deštivé počasí nepřekazilo šestý ročník Lužické míle. Konec konců plavci mají vodu rádi a taky je pár kapek navíc nerozhodilo. Závody jsou pevnou součástí léta v Lužicích a ty letošní zaznamenaly ze strany účastníků velký zájem. Vzhledem k tomu, že byly bazény a plovárny několik měsíců zavřené a plavci tak neměli prostor k praktikování, sjeli se do Lužic sportovci z celé České republiky. Už to jde! Jo, jste nevím, co vypůjme se něco. Ani tady musíš prostě, nesmíš mi toho pouštět. Lužickou míli organizuje plavecký klub OSP Hodonín v součinnosti s vedením obce. Obě strany si dlouhodobou spolupráci pochvalují. Jsou tady proto vytvořené, myslím, že solidní podmínky a potěšilo mě dneska, když jsem ráno volal, jestli to vůbec bude, tak jako ta reakce, co to je za hloupou otázku, že přece vodáci nějaký deštíček je nemůže zastavit, to by musely být jenom hromy blesky, takže jsme rádi, že i tento šestý ročník v tomto nepříznivém počasí se uskutečňuje. Po celou dobu nám vychází ve všem stříc, dávají nám drobné ceny pro naše plavce, takže určitě jsme za to rádi. Vyzkoušet si plavání na otevřené vodní hladině přijelo celkem 60 plavců. Čekala na ně voda o teplotě 21 stupňů a nevšední zážitek, který nejde porovnat s plaváním v bazénu. Já jsem z Hodonínského oddílu a dneska poplavu 3 závody. Všechny 3 vlastně 400, 800 i 1600 metrů. Já se zeptám, tenhle závod je tu už po 6. účastníte se pravidelně, nebo po kolikáté tu jste? Já si myslím, že od začátku tu asi nechodím, ale už pár let je to, co tady chodím opravdu každý rok. A jak se vám tu líbí, jak se vám zdají ty podmínky? Jo, tady je hezký rybník, plave se mi tady dobře. Já plavu za OSP Hodonín tady a plavu tak, nevím, přes čtyři roky. A tady na závodech si poprvé nebo po kolikáté? Asi tak po třetí, po čtvrté. A jak se ti tady líbí ty podmínky zázemí, jak bys to zhodnotil tady ty závody dnešní? Jo, dneska je to super, škoda, že prší, ale jinak je to dobrý. Lužice právě z toho důvodu, že jsme kousíček v Hodoníně, nebo tam sídlí náš plavecký klub a vlastně bylo to kvůli tomu, aby jsme našim dětem přiblížili tady to dálkové plavání, respektive plavání na otevřené vodě. Je tady ideální zázemí, jako co se týče tady toho plaveckého mola, je tady restaurace, takže pro plavce určitě pěkné ideální zázemí. Jedná se o veřejné závody, jejichž cílem je přiblížit plavání co nejširšímu okruhu lidí. Díky tomu, že byly zavřené dlouho plovárny a bazény a neplavaly se žádné plavecké závody, takže účast je dneska celkem velká, přijeli nám plavci ze Skalice, z Brna, z Ústí nad Labem dokonce, takže máme tady jako opravdu, dá se říct, z velké části republiky plavce. Plave se tady vlastně od nejmenších dětí, kteří mají nachystanou trať na 50 metrů, pro ty starší je nachystaná trať na 400 metrů, 800 a hlavní závod je na 1600 metrů. Oh.